Ségra mi říká, ty jsi ještě neudělala Barbie mravenčí bistro. No já reálně zůstala v šoku, jak mě tohle mohlo nenapadnout. A protože jsem ještě ke všemu zrovna nebyla doma, kde máme zahradu a kde bych to mohla hned natočit, nabídla se, že to tentokrát bude v její režii. Takže právě sledujete Ségry záběry a pojďme se podívat, co dobrého a hlavně růžového mravencům nachystala. Po Barbie suši to vypadá možná na nějaké těsto, bulečky. Červená řepa bude zřejmě v hlavní roli a tady z ní vzniká hamburger. To nevím, jestli mu udělá radost, protože mravenci mají hlavně rádi proteiníčky. Takže uvidíme, ale tady to vypadá na něco sladkého. Tak tomu věřím neodolají. Nachystala toho ještě mnohem více, takže sledujte Barbie mravenčí bistro už velmi, velmi brzy.